Myslíte, že byste mi dokázal v kostce teda říct nějaký výhody toho stroje, když jste takhle s ním pracovali na podzim? Zadělává to líp zeminu. A určitě, když používáme smyky, tak určitě smyku to už. Vy natáčíte, No jenom tak jako pár slov, jenom tak, aby bylo jakoby do té reportáže. My jsme si byli spokojení, tak proto jsme se taky nechali. To vlastně byla předváděčka, že to tady jezdilo? No a na ty, vlastně předváděčka a na ty těžké podmínky, co bylo, jak bylo mokro, tak výhoda oproti kompaktoru, že to bylo rovnější tedy a kompaktor se v válce, tady prostě se nemělo co zacpávat. A hlavně ten zadní pěch se mi líbil, taky se neuspal, jo. A dělalo to práci, no. Pro nás jako v těch podmínkách, až jsem byl překvapen. Průchodnost stroje v pořádku. Válce se nezacpávají, když potom asi, když už to bylo opravdu extrémní, tak no, jako když byl extrém, tak to už pak nefunguje vůbec nic. To už ani traktor se boří, tak to se dalo jet, to už ani nedělalo. Jasně. Jsem na to zvědavý, jako normální podmínky u nás, jak to tady potom bude vypadat, jestli bude stačit třeba jednou přejezd, nebo jeden kombinací, nebo třeba diskáčima. Takhle co se týká kvality zpracování stroje, nic se neohybalo, nic nepraskalo? No tak zatím ne, no. No zase to až tolik hektarů neudělalo, jo. Že jsme to kopali taky později, co už. Ale bez problémů, akorát tam je to asi ty dláta a to bylo všechno. A v kostce se dá říct teda, že tak to byl tak nějak v tu dobu jediný stroj, který v těch extrémních podmínkách fungoval jakoby na přípravu. Byl jediný smyk a tady to nic nefungovalo. No a pak kombinace tedy, která jela. Tak jo, děkuju.